Dobrý den. Dobrý den. Váš areál na Bílé nabízí tak širokou škálu aktivit, že vlastně ani nevím, čím začít. Proč bychom měli přijet a co všechno u vás můžeme zažít? Tak ona pro mnohé už je jenom ta cesta sem zážitkem ze směru od Ostravice, když projíždíte po cestě kolem přehrady Šance a potom dál těmi hustými lesy až sem do toho malebného údolí Beskyd. Tady potom najdete celou řadu aktivit. V zimě, v létě, v zimě vyhlášený ski areál s sedačkovou lanovkou, snowpark, největší lyžařská snowboardová škola na Moravě, Sánsky s dětským lyžařským parkem, řada půjčoven, jo, veškerého zimního vybavení, běžkařské tratě, osvětlený okruh, v létě na druhou stranu zase dětský letní park, který děti milují a najdou tady spoustu atrakcí, vycházky, túry, houbaření. Zkrátka se zdá, že jsme našli ideální místo nejen pro rodinné výlety, ale možná i pro team buildingy nebo incentivu obecně. Určitě, my jsme připraveni na veškeré firemní akce, které se týkají například takových těch firemních family days nebo fun akcí, například s vyzkoušením jízdy na elektrokolech. Kdybychom u vás chtěli trávit delší čas, tak jak je to u vás s ubytovací kapacitou? Jaké jsou zde možnosti? Tak určitě hotel Bauer s výbornou kuchyní a s přilehlým wellness centrem. Potom pro ty, kteří volí spíš větší soukromí, tak určitě naše apartmánové domy Stodola na Bílé a apartmány na Faře s vyhřívaným venkovním bazénem a pokoji apartmánového typu nebo menšími pokoji sport. A na závěr se zeptám, jestli je možnost u vás realizovat také firemní akce zaměřené například na konference či školení. Určitě, právě různé školení, výjezdní porady, případně konference v těchto ubytováních, které jsem již zmiňoval, ať už je to hotel Bauer nebo právě Stodola na Bílé, které disponují konferenčními místnostmi jako plně vybavenými pro tyhle ty příležitosti, případně i cateringem. Tak já vám děkuji za rozhovor. Děkuji taky.